Ne, je to dost velká pauza. Víceméně jsme nehráli, teď zaznamenáme dva body. Prokopa Slaniny. Nějaký nacvičený signál. A nebo takhle. Třeba na Prokopa Slaninu. Skvěle se hráno, skvěle. Tomáš Vyhodal sice měl mismatch, ale posunul míč naproti ho. No, nebyla to jednoduchá střela, v plném pohybu. A proti navazuje. Adam Goga byl velmi těsně u Tomáše Vyhodala. Skvěle proky, fantazie. Moc tomu nechybělo, skvěle nahráno Kulpyho.